Milí posluchači, musím říct, že cítím doslova až pohnutí, protože po čtvrt roce nejenom, že sedím za mikrofonem tak jako každý den, ale sedím ve čtvrtek v kavárně Radio Cafe Vinohradská 12 a proti mě jsou živí lidé, kteří přišli do kavárny, mají víno, kávu, pivo. Je to vzácný, krásný okamžik a já jsem za něj nesmírně šťastná, že už je tady, že je tady zpátky a že zrovna dnes to blízké setkání znovu otevírá oslavenkyně Jitka Zelenková. Nikoho lepšího jsme si, myslím, vybrat nemohli a jsem šťastná, že jste jí přišli pogratulovat. Takže jednu, pochopitelně, její píseň a jdeme na to. Tak ještě jednou všechny moc zdravím posluchače i vás přítomné v Radio Cafe Vinohradská 12, které jsme právě otevřeli se zpěvačkou, která nejenom teď zpívala nádhernou píseň a svůj velký hit, ale která tady sedí. A jsem šťastná, že si jako jednu ze svých oslav, svých 50 po 20 letech, vybrala Jitka Zelenková. Prosím vás, zatleskejte jí, že jste tu živě. Krásný den. Jituško, teď už budeš mluvit hlavně ty a samozřejmě zpívat i s panem klavíristou. Můžeme také, když podáš mikrofon, představíme pana klavíristu. Já bych velmi ráda představila svého věrného pianistu, s kterým jsem znala už od roku 88 a který vlastně pokračoval v mém doprovodu po známém a vynikajícím Rudolfovi Roklovi. Ano, ano. Já jsem měla štěstí, že jsem se Lvem znala už tak dlouho, že vlastně plynule nastoupil a jmenuje se Lev Aleksandrovič Rybalkin. Velký potlesk. Já si myslím, že taková lvice jako ty musí mít po svém boku pořádného lva. To je naprosto v pořádku. On se opravdu tak jmenuje, on studoval v Petrohradu a když bude potřeba, tak vám to řekne sám. Ano, ano, a je to skvělý pianista, protože já mám všechno postavené většinou na klavíru, tak jsem moc ráda, že tě mám, Lve. Na klavíru a na kvalitě, Jitko. Já jsem poslouchala samozřejmě tvůj slavnostní tobogán u Aleše Cibulky tady u nás na dvojce, kde ještě nemohli být diváci, my jsme tam byli nalepení jako diváci, to víš, ty fotky přece, jsme tam byli v hledišti, ale nikdo tam nebyl. Byli úžasní diváci. My jsme byli úžasný tichý publikum, které neremcá. Ano. Ale teď máš poprvé živé publikum, jaký je to pocit po dlouhé době? Především musím říct, že to je moje první živé zpívací vystoupení po třech měsících. A vůbec mám vás blízko a je to zvláštní pocit, protože já jsem si dala nucenou, ale vlastně docela dobrou, téměř tříměsíční pauzu. A protože jsem se lekla, jako asi každý z nás, tak jsem se odstěhovala na hory. A nejdřív jsem byla nervózní, pak jsem se dostala do stavu, kdy mě v tom začalo být dobře, samozřejmě. A pak jsem si říkala, jaký to bude to první vystoupení před lidmi, před publikem. A začala jsem být malinko nervózní. Když jsem se vrátila do Prahy, tak vzhledem k narozeninám a vzhledem k tomu, že mi vyšla deska u Suprafonu, výběr z úspěšných písniček, tak jak se říká the best of? Best of. A tak to taky se jmenuje. Best of Jitka Zelenková. Tak jsem vlastně dělala spoustu rozhovorů a stýkala jsem se s lidmi, s redaktory a říká se to lidově, naběhla jsem do toho. Ale nevěděla jsem, jak to bude fungovat. To bylo bez problémů. Ale přátelé, dneska mi držte palce, protože vlastně je to premiéra, po třech měsících volna, které jsem měla poprvé v životě, no, po 50 letech. No to se tě chci právě zeptat, jestli jsi někdy měla tři Není měsíce. Nikdy v životě. A když říkáš po 50 letech, takže když ti bylo 20, tak... No jasně. Tak jsi měla jakou tříměsíční pauzu teda? Takže po 52 letech, abych to upřesnila úplně, ano. Nikdy v životě jsem neměla ani měsíční. Vždycky to bylo třeba 14 dní nějaká dovolená, ale toto bylo naprosto mimořádné. A nečekané a zvláštní, bylo to zvláštní uklidnění, srovnání si věcí v hlavě, ale trošku nebezpečné v tom, že člověk teda mého typu, já nemám takový ten přirozený, říká se, že jsem workoholik, ale já to mám jako nahoru dolů, taky jsem obrovsky líná. Začala jsem si v tom prostě lebedit a říkala jsem si, ježiš, to je tak krásný. Ale podotknu, že v lednu jsem se trošku zarouhala,
protože jsem prohlásila po tom prosinci, kdy je vlastně hodně vystoupení a hodně vánočních koncertů, tak jsem řekla nahlas kamarádce, fotografce Lence Hatašové, Lenko, já bych potřebovala asi rok pauzu. Víš, jak se to tak temperamentně říká? A dostala si 3 měsíce. A dostala jsem 3 měsíce naprosto nečekané. Ale a teď bys řekla ten rok? Teď po těch 3 měsících by se spřála ten rok, nebo ty 3 měsíce ne, stačily? Ne, už stačilo. Stačilo to. Bohatě to stačilo a opravdu už teď dlouho nebude nutná ani dovolená, ani nějaké lenošení. A není to moc zdravý. Ani pro psychiku, ani pro takového člověka, jako jsem já, který je zvyklý pořád něco a vymýšlet a tak dál. Přestože mě tam bylo dobře. No, ale to nic nevím. Všeho akorát. Jitoško, za chvíličku už tě pustím zpívat, ať už se zbavíš toho pocitu, teda jak očekávání, že budeš zpívat poprvé po 3měsíční pauze před publikem. Ale než to bude, ještě popovídáme. Víš, na co myslím, když jsi měla teda po 52 letech pauzu 3měsíční, co hlasivky? Je to pro ně naopak skvělé, nebo nesmí přijít taková pauza, že pak třeba najednou jako, víš, že potřebují ten trénink, ten sval, nebo si teda na těch horách zpívala halekačky po kopcích. Co tvoje hlasivky v té pauze? Ne, nesmí přijít tahle pauza. Absolutně, protože hlasivky jsou dva, docela vošklivý jsou hlasivky. Nejsou takový pěkný. Nejsou pěkný, jsou to takový, mají být to takové dva malé bledé svalečky. Na pohled to není hezký. A právě, že tím, jak jsou takové bledé, tak jsou zdravé. A když se nespívá, tak jsou to svaly jako každý jiný. Takže přestane ten sval pracovat. No. A musí se cvičit. Ono je to fajn. Já jsem sebou samozřejmě měla základy hudební, měla jsem sebou i mikrofon, že si budu zpívat a že budu cvičit, ale bez lidí to není ono. Samozřejmě znám nějakou techniku bez rozespívání vůbec na koncert, to nepřichází do úvahy, ale my jsme se Lvem včera měli první zkoušku, jako aby tady na pětiminutovou. Na a z toho se 4 minuty rozespívávala. Na tento pořad. A já jsem zjistila najednou, že fakt je potřeba zpívat neustále a hodně. Samozřejmě zase s mírou a s určitým typem zase techniky. Jo? Zase jako a moje hlasivky jsou velice choulostivý. A já například, teď odbočím už koronavirus, ne, to ne. Ne, to pryč. Už toho bylo pryč. Už jsme v kavárně, to už jde pryč. Ale například, kdyby se mi něco podobného stalo, tak já to těžce odnesu, protože já z normální obyčejné rýmy mám těžký záněty průdušek. A dělají si ze mě legraci. Opravdu všichni muzikanti. Největší legraci si ze mě dělával Karel Gott, který schválně přišel, měl kapesník před nosem a říkal, Jitko, já mám jenom rýmu. Protože věděl, že odskočím na druhý konec místnosti a všichni se mi smáli. Ale fakt, já pak jsem několikrát rušila koncert, je to nepříjemný. Tak je to tvůj nástroj, ten jako musíš to prostě. No, ale já rýma prostě, jak má někdo do rýmu, tak se mi může někdo smát, ale pro mě rýma je smrtelná korba. No, takže když se objevilo najednou tohle, tak já jsem se opravdu tak lekla proto ty hory. A měla jsem štěstí, že jsem byla u známých, oni byli pryč a mohla jsem tam být sama. Ale cvičení, necvičení, fakt to není ono. Chce to zpívat koncerty, ne každý den, ale třeba obden, nebo ale ne mít tak velikou pauzu, být v provozu, ty hlasy. Jak to vypadá tvoje rozespívání? Strašně. Ukaž něco, jako, tak ať si lidi představí, co vypadá, že jsi ráno vstala, tak co jsi dneska udělala? Odchrchláš? Tak. Nejhorší je odchrchlávání, nejhorší je pro mě mluvení. Mě varují před mluvením. To jsme tady úplně, ale akorát na to. Ano, to je. Já jsem si kvůli tomu vzala tričko, máme si co říct. Ano, máme. Nesmím dlouho mluvit, protože mě to unavuje. Já nějak asi špatně technicky mluvím, nevím. Ve zpívání to takový není. Ale kdybyste mě začali slyšet rozespívávat, no, tak opravdu za chvíli by byla
prázdná kavárna. A to já nechci. To je mečení, jodly takový divný. To vůbec byste neřekli, že to je zpěvačka ta, za prvé. A odnášejí to ti, kteří řídí moje auto na zájezd. Tak já se rozespívám v autě. Především, když mě míjejí řidiči, tak se dívají, jaký grimasy tam ta paní dělá vedle v autě. Myslím si, že ten třeba nadáváš a ty se rozespíváváš. No, tak jsem vám to tak jako nějak... Krásně jsi nám to předvedla. Velký potlesk, prosím vás, za rozespívání. Vidím, že jsi naprosto připravená, Jitko, zpívat, takže se můžeš chopit mikrofonu a jenom nám řekni, co nám tady s panem Lvem zahrajete a zaspíváte, která bude tvoje první živě před publikem po koronaviru. Říkala jsem si, že by to mohla být taková příjemná, nostalgická, aby nás naladila, abyste ji znali. A zároveň je to velká podsta zpěvačce, která nedávno odešla do pěveckého nebe, Evě Pilarové, která u nás tuhle tu písničku proslavila a je to slavný standard Night and Day, noc a den. Tak se mi vlastně otvírá otázka k tématu přátelství. Jednak myslím, že pianista to musí být také druh vztahu a přátelství. Takhle někoho doprovázet, to je vazba tenionkých pavučinek, nitek a potom zpěvačky kolegyně. Tak odpověz na to, jak chceš, já spíš otvírám toto téma, které tu tak zaznělo. Začnu od pianisty a od muzikantů, kteří mě doprovázeli během mé dráhy pěvecké. S každým jsem musela mít absolutní vazbu. A Teresko, je teda, to je krásná otázka. Tu mi ještě nikdo nedal a je to pravda pravdoucí. Já mám na tom postavený celý koncert a celé vlastně svoje působení. Protože já jsem samozřejmě, když jsem začínala, bylo mě 17, tak to byly big bandy, potom divadlo Rokoko, orchestr Václava Hybše, orchestr Karla Vlacha, Gustava Broma, rozhlasový orchestr Josefa Vobruby. A pak to šlo dál a dál, byly různé kapely, různě jsem zkoušela styly, pak to byl orchestr Ládě Štajdla, spolupráce s Karlem Gottem, parta neuvěřitelných profesionálů. To bylo, myslím si, jedna z nejlepších kapel u nás. Ještě měla skvělou kapelu Maruška Rotrová, Flamingo, vynikající. A potom v roce 82 jsme si vytvořili právě s Rudolfem, já mu budu říkat Rudla, protože říkáme mu Rudla Rokl, tak jsme si vytvořili komorní recital nejdříve pro Redutu, kde mě doprovázel Rudolf a kytarista Pavel Foř, který střídal kytaru a basovku. Takže jenom ve dvou. Nutno říct, že jsem po 14 let jste to měl, nebo jak dlouho 15. To bylo? 15. Dokonce to bylo opravdu velké období. Opravdu do odchodu Rudly zase, já tomu říkám, odešel, protože vlastně jen tak si odkráčel někam za roh, totiž protože... A ještě zatím nedorazil zpátky. No, ano. A dívá se na všichni mý přátelé, kteří se mnou spolupracovali, tak jsou někde tady schovaní, anebo tam někde se dívají. No a při tomto recitálu už vzniknul zvláštní vztah, totiž když se dělá v téhle malé partě, tak na sebe musíte být navázaní. A musíte mít k sobě nejenom muzikantský vztah, ale vztah. Jako lidský vztah. A já jsem v roce 88, když jsem odešla od Ládě Štajdla, tak jsem potřebovala kapelu, která mě bude doprovázet na zájezdech. S Rudolfem jsem si nechala pořád ten komorní. A seznámila jsem se se skupinou Balet, která doprovázela jiné zpěváky, ale bylo mě nabídnuto, abych s nimi zpívala. Se mnou se to jmenovalo skupina Petra Hejduka a tam jsem poznala Lva a já potřebuji hlavně dobrý piano. A já jsem byla ohromená, říkám, ježiš, to je nádherný, mám prostě dalšího skvělého pianistu. Pak jsme se chvíli neviděli po roce 89, protože Lev odkráčel někam do zahraničí nebo kam a byl tam poměrně dlouho a ne, že bychom ztratili kontaktoré, ale doprovázel mě. Jednak já jsem na chviličku s Rudolfem přestala hrát tenkrát po mém odchodu od Ládě Štajdla, to bylo trošku dramatický, takže mě agentura pozastavila náš program. Takže mě také doprovázel vynikající pianista Petr Malásek, taky Milan Dvořák, výborný pianista, který doprovázel Hanu Hegerovou.
A pak zase nějakým způsobem jsme se Lvem k sobě přišli po odchodu Rudly v roce 97. A domluvili jsme se s mým kontrabasistou, já říkám s mým, já si je trošku přivlastňuju, oni samozřejmě hrají se spoustou... Ano. Já jim říkám, že je můj a oni jsou mý prostě. Výborný... A pak to říká ještě pár zpěvaček na jiné besedě s mým. A jiný ze skupení různý je kontrabasista František Kraba. A vlastně od roku 82 držím ten model zpěvačka a dva hudebníci, což je těžký, protože tam je všechno slyšet a není to okořeněný prostě velkými aranžemi a velkou kapelou a neschová se tam nic. A tam musíš mít ten vztah, protože když my máme recitály, tak tam pořád něco vzniká a pokaždé ten koncert je jiný a vzniká tam atmosféra, třeba u téhle tý písničky se to posune do nějaký úplně jiný polohy zase. A tak se to pořád znamená, třeba modifikuješ i lehounko, třeba, já vím, timing, frázování, ano, a to se přizpůsobí ten pianista. To znamená, že to ano. Žije opravdu takovým malým příběhem, ano. A je to tím pádem neopakovatelné. A nebo naopak nemá náladu. Což se stává málo kdy. A když tak ze zdravotních důvodů Lev měl, bolela ho páteř prostě strašně, no takže samozřejmě tím je to ovlivněný. Já říkám, Lvíčku, dneska prostě co to bylo? A on, ale Jiťo, tak mě to trošku bolelo. On má trošku přízvuk. Tak, takový krásný přízvuk, jednou mě řekl takovou kouzelnou větu, já jenom malinko odbočím, já pořád nosím takovou obří tašku, vypadá to jak nákupní taška. Mm-hmm. Já tam mám všechno na celý den a pořád tam přibývají věci a pořád tam něco hledám. A byli jsme někde na letišti spolu a Lev říká, Jiťo, ty pořád něco hledáš, ty celý život prohledáš. No, ale jinak prostě máme vztah úžasný. Já, Lev i František. A neumím si představit. Samozřejmě se stane, že vystupuji i s jinými kapelami, ale to jsou velké big bandy. To je zase ta druhá cesta, ne ta komorní, ale ta swingová. A tam je to úplně o něčem jiném. A když samozřejmě se stane, že mě doprovází jiný pianista a všichni jsou výborní. Já si neumím představit, teda, že by nebyli. To musím říct, že jsem odchovanec právě toho Karla, který měl v kapele jedno muzikantské eso vedle druhého. A já si fakt neumím představit, že mě budou doprovázet průměrní, podprůměrní muzikanti. Ani já se to neumím představit, protože máme nadprůměrnou zpěvačku Jitku Zelenkovou, našeho dnešního hosta. Zahrajeme si a budeme pokračovat v povídání na dvojce. Se zpěvačkou a oslavenkyní Jitkou Zelenkovou. A teda úplně nám to tady hraje do noty, protože nám zpívala Helenka Vondráčková svůj známý hit. A pokud já vím, to je tvoje velká celoživotní přítelkyně, tak tím se dostáváme vlastně k otázce těch pěveckých přítelkyní, kterou jsme v tom minulém vstupu vlastně nedopovídali pro přátele klavíristy. Já jsem Helenu poznala, když mi bylo 20 let a vlastně to bylo v těch začátcích, když jsem v 18 jsem nastoupila do svého prvního profesionálního angažma do divadla Rokoko. Když mi bylo 20, tak jsme natáčeli nějaký televizní pořad s režisérem Honzou Eisnerem, taky to byl kameraman výborný. A bylo to někde na horách, myslím, že ve Špindlu. A my jsme tam samozřejmě po natáčení blbli a bydleli jsme v různých hotelích. A Helena bydlela někde pod kopcem a já někde na kopci a já jsem sjížděla ten kopec poměrně pozdě. Už bylo šero na skybobu. A přijela jsem dolů úplně promrzlá a prokřehlá a celá mokrá. A vůbec jsem si neuměla představit... Hrozila rýmička, viď? Vůbec jsem si neuměla představit, jak se dostanu zpátky. A Helena tam bydlela a vlastně jsme se moc neznali. Jsou to kritické 3 roky. Já hned řeknu proč. My jsme 3 roky od sebe, roky.
Ale ty 3 roky hrají velkou roli, protože když ona byla už velká hvězda, tak já jsem vlastně začínala a všechny jsem je obdivovala v tom rokoku, samozřejmě Helenu Vaškaneckáře a můj idol, mým idolem totiž byla celoživotně Marta Kubišová. Ona mi taky přála k narozeninám a říká, ty mi tak všude hezky to o mě mluvíš, jak se podle mě si smalovala ty oči. To všechno je pravda. Na škole prostě byl to idol, zpívala jsem po ní písničky a tak jsem je obdivovala všechny. A náhle mě Helena Vondráčková, jedna z nich, nabídne, že můžu u ní přespat pokoji, měla tam prostě volný lůžko jedno. A pamatuju si, jak, já nevím, jsme se začali tykat, nebo jsme si vykali, nicméně si pamatuju, jak mi nabídla noční krém Nutrix, Lancome. Říkala, tady vem si, jak jsem byla prošela. To v té době, ale v té době Nutrix. Pařížská značka. No, úžasný. A to vám tak utkví, že člověk začíná, teď vám slavná zpěvačka nabídne tenhle krém. A nějak jsme si tam padli do noty. A pak jsme se potkávali jako i s dalšími kolegyněmi, s kterými se mám ráda, nebo máme se rády na těch všelijakých pořadech. Možná přijde i Kouzelník 2 z jednoho města, Televariete. Hodně se natáčelo totiž a pořád jsme se někde i na velkých pořadech potkávali, což teď není. Je to pravda, není to, ale potkali se všichni, co tě mají rádi. A že to je pravda, že se máte rádi, je důkazem je tady je to CDčko, ale dá se to samozřejmě i sehnat na YouTube třeba slyšet. Bez lásky láska není, to je tvoje píseň, ale to také píseň, kterou ti naspívali všichni ti, kteří tě mají rádi. To ti muselo udělat ohromnou radost. Jitko. Bylo to nečekané a my dva velcí kamarádi, Lukáš Sapík s Rastou Zárodňanským a hlavně s Lenkou Hatašovou, která je nejenom moje kamarádka, ale to vynikající fotografka, je to fotografka. Říká se, já to slovo nerada používám, ale celebrit, známých tváří. Ale já jsem se s ním porozuměla, co se toho focení týká, že ona umí zachytit to světýlko v očích. A je to báječný člověk a oni se za mými zády tajně domluvili a trvala jim ta příprava určitě přes 2 měsíce. Oslovili kolegy, o kterých ví, že se právě máme rádi. To znamená, že jsou tam herci. Já bych musela vymanovat celý ten seznam 40 lidí a kdybych na někoho zapomněla, tak by to bylo neuctivé velice a ten seznam je dlouhý. Dá se to najít, dá se ta písnička vyslechnout a jediný, co Lence Hatašový po vysílání zavolám, proč tam nejsem já, protože já mám Jitku Zelenkovou taky moc ráda a teď nám zaspívá. No a už proto to nejmenuji. Ne, protože, to byl humor. Já vím, že to já tě mám humor. Tady speciálně pro sebe, takže já naopak, já tě mám celou hodinu a teď nejen ale mě, ale posluchačům. Byl to šok. Bylo to po natáčení a právě nějaké televize, ne televize, tady po rozhlasovém tobogánu, kde zaprvé bylo překvapení, že mi vynikající cukrář z Prostějova dovezl 3-patrový dort. No jo, ale já to všem kazila, tu přípravu, protože jsem ty věci měnila průběžně. Jemu jsem zavolala do Prostějova, Břeťanku, já vím, že mi chcete rád dort, ale uděláme to až někdy v létě. To prostě, teď se stejně nemůžeme moc scházet a nevím, kde bychom to udělali. Vykašleme se a on už to měl mezi tím hotový. Takže zase za mýma zádama se domlouvali, jak to provedou, aby mě to předali. Takže to bylo tady na rozhlasovém tobogánu a pak už měli pro mě překvapení kamarádi a já jsem řekla, že pojedu natáčet reportáž. No a tak ty se všichni věšeli málem. Prostě normálně za mýma zádama se domluvili s tou televizí a zrušili tu reportáž. Řekli, prosím vás, nekažte nám naši 3měsíční přípravu. A zavedli mě k ním domů a řekli, víš, ten štáb přijede za 10 minut, mají skluz. A já říkám, je to je prýma, tak si dáme kafíčko. A přivedli mě. Totiž, já jako jsem si vždycky přála, abych nemusela nic organizovat já, ale abych někam přišla a tam byli přátelé, ale fakt nejbližší. Což třeba nemusí být lidi z profese. Že? Většinou to tak bývá. A není jich moc. A aby se ozvalo takovýto filmový,
překvapení. A teď to tam bude vyzdobení. A všechno se to rozsvítí a budou tam balónky. Já jsem pořád o tom mluvila. Ano. Říkala jsem, já bych si to tak přála, to je taková blbost, že to je jako z filmu, víš, jako z filmu. No a to se přesně ode... Jo, o jak? Jo, on lev u toho byl. Protože teď ten Lukáš nevěděl, jak to má ale udělat, abych otevřela ty dveře. Tak popad do ruky ten 10 kilo vážil, ten dort. Víš co, dáme to k nám na stůl. Prosím tě, otevři mi ty dveře. Takže yeah. Já jsem otevřela dveře a teď tam byly ty frkačky, takový, jak se na ně píská, víš. Takový. A tam překvapení. Ne, a teď to bylo vyzdobený. A já jsem jenom, co jsem řekla jako první? Jak je to možný? Jak je to možný? Začátku, ale asi 3 hodiny. Jo, 3 hodiny jsem říkala, jak je to možný. No a po nějakém čase nás všechny pozvali do vedlejšího pokoje a začalo to nenápadně. Posadili nás, spustili plátno a tam se nejdřív objevil Lukáš, Hrastě, Lenka Tašová a z Belou ještě, což je kamarádka, a udělali takový to bez lásky láska, není, wow, takovou blbost. A my jsme si mysleli, že to je jen takový přání od nich soukromí, ano. Natočený na mobil. Ano. A pak začala tahle ta písnička bez lásky láska není, po větách každý kolega, kolegyně, moc hezky. Slzy v očích, ale hlavně zase mě běželo v hlavě takový to praktický, jak se tohle mohlo podařit totiž. No, bylo to neuvěřitelný a dodnes mě to vůbec nebere hlava a pátrám, jak se tohle mohlo, takhle krásná věc stát. Já ti to řeknu, jo, mají tě prostě rádi. Takhle jednoduchý je to možný. Je to možný. Tolik lidí. No. A Jiduško, ne, zaspívala jsi to... jim na té oslavě, ty potom jim? Nebo jsi zdala tacet? Ne, vůbec jsem nezpívala, protože by to ani nešla, jsem měla pořád stažený krk a jak Lev říká, pořád jsem obcházela jednoho od druhého a říkám, hele, vysvětlete mi to, jak je to možný. A Jiduško, teď to půjde, když tě pošlu k mikrofonu. Ano. Tak pojď na to. Ale bude to jiná, než bez lásky láska není. Zaspívej, pak si řekneme jaká. Tak Jiduško, pojď nám říct, co jsme slyšeli, ten nádherná píseň. Já to tuším, ne, jsme se o ní povídali, ale ta je z alba Intimity. Intimity. Ale má takový zvláštní původ, hezký, národnostně. No, mě oslnil Portugalec, který se jmenuje Salvador Sobral, a oslnil mě v soutěži, která se jmenuje Eurosong Contest, dřív Velká cena Eurovize, která je postavená trošku na něčem jiném než na komorních a takových citlivých písničkách. Je to velké show, jsou tam efekty a každý se snaží zaujmout něčím jiným, trošku, ne přímo kvalitní písně. Zjevil se takový průhledný Portugalec, je to 2-3 roky, a úplně komorně sám v takovém černém tričku, jenom jednoduchý v oblečení, culíček měl a zaspíval jenom klavír a snad smyčce tam měl, ale byl na něho jediný štych v té obří hale, kde to blikalo, svítilo. A já jsem si na to vsadila, já jsem řekla, to je tak jiný a tak krásný. Já jsem se na to teď vzpomněla, tak mám musí kůži, že taková věc by měla správně vyhrát. A ona vyhrála. A já jsem řekla jí, kdybych to tak mohla zpívat. Hned jsem si nechala napsat český text a to je dnes velký problém. No kdo právě to se chtěl, kdo ti dělal dobrý text? Je velký problém v tom, že Eda Krečmar, další Eda v mém životě, nejdřív byl Pergner, Eda Pergner, můj textař, takový ten dvorní, když si co napsal všechny ty hity, co jsou na Best of, ty mě smíší lhát, bez lásky, láska není, máme si co říct a tak dál. Tak druhý Eda Krečmar, říkám, Edásku, prosím tě, to je ta krásná věc, napiš mi text, dnes se musí trošku dodržovat ten obsah původní,
ale je velký problém s autorizacemi. Takže textař napíše český text a pak se žádá o práva. Takže se může to ani stát, nemusí projít vlastně třeba. No často nádherné věci neprojdou. To znamená, že my natočíme i ve studiu, objednáme si studio. Samozřejmě všichni jsou náležitě a po právu finančně odměněni, protože je to práce jako každá jiná. Ale neprojde text a ta věc je prostě padne. A takových věcí já mám doma víc a pořád čekám, že někdy třeba se to vydavatelství nějaké někde, protože ta vydavatelství ve světě se různě stěhují, přechází to pod jiná vydavatelství. Tak já čekám, že někdy z těch krásných písniček, které mám doma otextované, že třeba ještě budou zautorizovány. Ale toto, ten Salvador Sobral, Amar Pelos Doy se to jmenuje v originále, tak to přišlo hned. To je skvělý. A to bylo nádherný, takže my jsme měli vlastně takový základ na intimity a já jsem samozřejmě už v hlavě měla další věci, které prostě ráda zpívám. A já mám stejně, často si lidé myslí, že zpívám jako převzatý písničky, ale tak to není. To je běžná praxe ve světě, že zpěváci zpívají jeden světový známý, ne hit, známou věc Gershwina, Irvinga Berlina a tak. A zpívá to zpěváků každý jinak a dělá to každý, dokonce Bob Dylan, písničkář, natočil desku standardů. A já to dělám dávno, dávno, prostě miluju tu muziku. Je těžko, samozřejmě tady je spoustu mladých autorů, kteří se ale píší sami pro sebe. Už nejsou ti Karlové Svobodové a Petrové Habkové zejména, který by byl třeba autoři jako z českých, pro druhého vlastně, že? Autoři pro druhého, to už dneska není. Takže se málo kdy objeví nějaká věc, která by byla dobrá. Musím říct, že na intimity ovšem mám Lev od Lva, který krásně zapadl mezi světové věci. To no, protože on není vlastně původem Čech, že jo. Takže mám tam ještě taky jednu písničku a ten je taky jiný, o Tondy Gondolána a taky to nezapadlo, jako není to jako česká věc, zní to trošku jinak, takže krásně se to spojilo. A ta věc apropo je Lvova, se jmenuje My to zvládnem a je teď nasazená v parádě Českého rozhlasu, které dělají Martin Hrdinka. Takže ovšem vrátím se k Portugalci. Mám nejradši tyhle ty komorní věci, které se dají hrát jenom ve dvou, já a klavír, já jeden nástroj, protože na tom se totiž nejlíp pozná, jestli ta věc má krásnou melodii. A má co říct. A má co říct, ano. Já myslím, že jsme na dnešním blízkém setkání hodně poznali o tobě, že máš co říct a kam až máš co říkat. Já ti strašně děkuju, že jsi přišla. Moc si tvého času vážím. Chtěla jsem probrat i co nás čeká, kam můžeš pozvat, ale myslím, že máš funkční webové stránky, že všechno jednou najdeme. Jednou to řeknu. Udělej určitě pozvání. Webové stránky a Facebook mě krásně funguje. Podzimní, říká se tomu turné, já tomu říkám, koncertní šňůra po vlastech českých. Takže mám narozeninové turné, které vyvrcholí 30. listopadu v pražské Lucerně. Všechny vás zvu. Myslím, že všichni rádi přijdeme takhle blízko na blízké setkání s Jitkou Zelenkovou. Moc děkuji vám oběma, že jste byli našimi hosty. Děkuji za pozvání, Teresko. A všechno nejlepší? Všechno nejlepší na neděli, protože ale Tereska má 14. června narozeniny. To není vůbec důležité. To je strašně důležité. Jitka Zelenková je měla minulý pátek. Jitka Zelenková, náš host. A zítra, prosím vás, unikátní hosté ve studiu Hana a Karel Heřmánkovi, dlouho nikde nebyli, přijdou k nám. Krásný den. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.